Milí přátelé, vítám vás před pátou nedělí postní. Mám s sebou lílie, u nás na Slovácku se říká lálie, protože minulý týden jsme prožili ve znamení svatého Josefa a zítřek nebude tak úplně výjimkou, i když samozřejmě liturgie bude nedělní. V tom nedělním evangeliu uslyšíme o pohanech. O jakýchsi řecích, v některých překladech máme řeky, v některých překladech máme pohany, kteří se u apoštola Filipa dotazují na Ježíše. V tom evangeliu svatého Jana vidíme vlastně vždycky paralelně stejné nebo podobné situace, podobné události. Tak třeba Ježíš rozmlouvá s Nikodémem, potom zase rozmlouvá se Samařankou. Podobně, když jsou povoláni učedníci, tak nejprve se ptají dva učedníci, kde Ježíš bydlí a jestli ho můžou vidět. A úplně stejně se potom v tom dnešním evangeliu, kdy pán Ježíš vstupuje do Jeruzaléma na velikonoční svátky, tak se ptají ti Řekové, ti pohané, jestli můžou vidět pána Ježíše. Což je velice důležitá otázka pro každého z nás. Pokud neuvidíme Pána Ježíše, pokud se s ním nesetkáme, pokud ho nezažijeme na vlastní kůži, pokud s ním nepromluvíme pár slov, tak vlastně o něm pořád nic nevíme. A tak Ježíš neříká to též, co říká těm dvěma učedníkům na začátku evangelia, pojďte a uvidíte, ale mluví tak trošku o něčem úplně jiném. Jako by se trošku urval a začne povídat o zrnu, které musí padnout do země a musí odumřít, aby přineslo hojnost plodů. Protože Ježíš už se blíží k závěru svého života, ke svému křižování, tak ty jeho řeči už jsou takové, řekněme, pašijové. Už jsou vlastně plné těch velikonočních událostí. A tak i to zítřejší evangelium můžeme prožít jakoby naplnění tím, co má přijít. Protože tu další neděli už bude takzvaná palmová nebo kočičková neděle nebo taky květná neděle. Tak uvidíme, když se dívám dneska z okna, tak tam vidím sníh, tak snad už příští neděle bude opravdu květná, už bude opravdu rozkvetlá. Pokud zrno musí padnout do země a odumřít, tak vlastně každý následovník Ježíše musí padnout do země a odumřít. To znamená, musí zanechat toho svého hříšného života a zemřít tomuto světu, jak se říká v té klasické asketice. Tak zkoušejme ještě na závěr té postní doby opravdu se přibližovat Ježíši, být mu opravdu blízko. Nejenom zvědavě koukat, jak žije nebo jak se má, ale ti Řekové se ptali jakýmsi řeckým slůvkem. Rádi bychom viděli, poznali Ježíše a v tom slůvku, v tom poznání není jenom zvědavost, není jenom taková ta divácká chuť něco vidět, ale říkají teologové, že je v tom touha po úplném, po opravdovém poznání. Tak vám přeji i na tuhle neděli a vůbec do života touhu opravdově poznat Ježíše. Přeze všechno, co prožíváme, poznání Ježíše je klíčovým zážitkem našeho života, který může proměnit všechno. Tak a ještě pár ohlášek. Ve středu 24. března nebude ten klasický růženec, jak míváme v 8 hodin, protože v 7 večer bude žabovřecké rozmlouvání s Láďou Heriánem. Láďa Herián, doufám, že přijede z Prahy a budeme na YouTube kanále Salesiáni žabovřecky vysílat naše žabovřecké rozmlouvání, tak se těšte, on určitě přiveze i kytaru. Kromě toho se bude tu další neděli měnit čas. Bohužel, já to nemám moc rád, bohužel zase, protože se evropské státy nedokázaly dohodnout, tak se ještě bude měnit na letní čas, takže budeme spát o hodinu méně.
A kromě toho bude v sobotu, tu další, bude velký úklid před velikonoční u nás v kostele. Tak kdo můžete a kdo jste třeba zvyklí chodit k nám do kostela uklízet, tak přijďte. A kromě toho bude ještě misijní jarmark, tak na to se také těšte. No a přeji vám všem krásnou pátou neděli postní. Dobře se probuďte, když se probudíte, tak vstaňte pravou nohou a vyjdeme do té neděle s očekáváním, jak to vypadá u Ježíše a s Ježíšem.